Barevnou devítku pro vás už 13. rokem pořádá městská část Praha 9. A člověk, který zatím přímo stojí, tady za mnou přímo stojí, je to místostarosta Prahy 9 Adam Vážanský. Dobrý den, Adame. Dobrý den. Tak jak se vám tady zatím líbí? Už jste tady nějakou tu hodinku, už jste se to tady prošel? Já si myslím, že to zase překoná všechny rekordy, všechny účast. Je tady už úžasný počet lidí na to, že jsme takhle tady brzo. Normálně to tuhle dobu začínalo. Už jsem si dal nějaké jídla, jsou tady nové stánky, třeba tamhle vidím Namíby a některé další, takže ať si to všichni užijou. Je tady i zajímavá výstava o romském holokaustu, kdy zdravím tamhle pana Růžičku. A ať se dnešní den vydaří. A co jste říkal, že už jste si něco ochutnal, tak co jste si dal dobrého? Tak měl jsem namibijskou klobásu, pak jsem měl něco peruánského, nevím, jak se to jmenuje, pálilo to, tak jsem to zajet baklavou a dal jsem si limonádu a dneska mám předsevzetí se držet, aby to nedopadlo špatně, ale bude to těžký. Je teplo, je tady toho hrozná spousta, přijde spousta dobrých lidí, přátel. A bude to taky zase jako vždycky příjemné odpoledne. Já to říkám pořád, tady jsou prostě strašně příjemní lidi, takže pokud byste si chtěli s někým popovídat, prakticky s kýmkoliv z těch stánků, někde možná budete potřebovat angličtinu, někde dokonce víc ruce a nohy než tu angličtinu, ale rozhodně se všema nějak pobavíte, domluvíte a zjistíte nějaký zajímavý věci. Přesně tak, takže si to užívejte, my vás s Veronikou zase půjdeme pozdravit během průběhu toho dnešního odpoledne, nejpozději při té soutěži, nezapomeňte soutěžit, jsou pěkné ceny a užijte si dnešní odpoledne a dnešní večer. To byl Adam Vážanský, místostarosta Prahy 9. Děkuju, Adame. Poprvé na barevné devíce stánek Namíbie, díky tady studentům z Namíbie. Je to dlouhá tradice, v Namíbie je spousta lidí, kteří umí česky, myslím si, že dokonce 70, tak je potřeba to využít, navázat spolupráci, jet se tam podívat. A zdravíme pana velvyslance, řekněte mu to pěkně anglicky. We are actually here for the first time and yeah, we're very happy to be invited here. So we have a lot of product here, showcasing product from Namibia. So if there are still some people at home who are bored, please come here. We will offer you something from Namibia. Thank you. Tady zrovna máte výstavu, která popisuje genocidu původních českých Romů a Sintů. Je to výstava, která ty záležitosti kolem genocidy říká úplně otevřeně. Na nic si nehraje. Jsme už v takovém stavu, že je potřeba, abychom si nějakým způsobem rozuměli. Tak já myslím, že přesně jak říkal pan Růžička, hodí se to sem, je tady hodně lidí, spousta národů, národností, takže se o tom můžou přesvědčit i pro mě, když se zajímám o historii, je to docela překvapivé, když vidím ty fotky, že to byly všechno tak jako čistí, kultivovaní lidé, což jsem si třeba nemyslel, že když děda babi vyprávili cikáni a kradli slepice a takhle. A je to zajímavé a mělo by se asi o tom víc informovat a víc učit, protože přesně jak říkal tady můj předřečník, pomůže to asi tomu vzájemnému poznání. Asi tady máme úplně skvělé, hlavně lidi rádi ochutnávají nové luštěniny, nové chutě a nový pití, takže lidem se opravdu líbí, že můžou ochutnat nové věci, jako je ibišek, limetky a hodně lidí se sem i vrací, takže jsme rádi.
Češi se ochutnají na mýpisko jídlo, no tady přijdou a ochutnali všechno. Tady taky máme pití, takže mají radost.